Nejdelší let ever. Welcome to India! Hlavně doteďka netušili, že Sachin si přivedl bílou holku. Hi! How excited are you to be able to play? So excited but so tired as well. That was a long journey. Nejdelší let ever. A další letadlo. Tentokrát už snad jdem na nějaký 3 hodiny. Traveling from high-risk areas are required to keep their place on the runway. I can smell India. Man, it's very weird. Oh my god. That's crazy. Welcome to India! Vítejte v Indii! Až do té chvíle jsem nevěřila tomu, že se sem fakt dostaneme. A na závěr naší cesty už si dáme jenom 5 hodin v taxíku. První, co mi bylo řečeno, že bezpečnostní pásy nepotřebujeme, že stačí, když je má řidič a spolujezdec. Mně ta Asie tak chyběla. Takže asi o 2 dny později. My už jsme u Sachinových rodičů doma v karanténě a konečně jsme si pořádně odpočinuli po té dlouhatánské cestě, což mimochodem trvalo dohromady asi 43 hodin, dostat se z Taurangi ze Zélandu až sem do města Chandigarh v Indii. A kdybyste se dívali, co teď mám na sobě, tak všechno jsem dostala tady od rodiny, včetně bindy, to je ta ozdoba, co nosí ženy v Indii. A hlavně jsme přijeli z léta do zimy, proto ta čepice. No a ještě jsem vám teda chtěla říct, jaký jsme museli splňovat podmínky, aby jsme se vůbec do Indie mohli přijet takhle uprostřed pandemie. Za prvý jsme si museli nechat udělat PCR test do 72 hodin před příletem do Indie. Když nám potom druhý den přišel negativní výsledek, tak jsme vyplnili příletový formulář na stránce Air Suvida, kam jsme museli nahrát ten výsledek testu a zároveň potvrzení o očkování. Protože když přijíždíte do Indie, tak musíte být očkovaný. Všechno jsme to museli mít vytištěný a taky jsme si ještě zarezervovali PCR test po příletu tady na letišti v Delhi. PCR test po příletu je potřeba jenom v případě, že přijíždíte z rizikových zemí. A tady přichází ta největší ironie, protože Indie, která má v současné době asi přes 200 000 nových případů denně, považuje Nový Zéland s asi 20 případy za den za rizikovou zemi. Takže jsme si museli nechat udělat další test po příletu a čekat asi hodinu na výsledek. Naštěstí jsme byli negativní, jinak bychom museli do vládní karantény, ale tak jako tak všichni, co přijíždí ze zahraničí do Indie, musí na 7 dní do domácí karantény. Tak, a to je asi všechno. Máme 4. den karantény, venku je pořád zima a šedivo. Sluníčko jsme od příjezdu ještě neviděli, ale prý to není zase tak běžný, že by tak dlouho bylo zataženo. Tak uvidíme. Jinak kdyby vás zajímalo, co celý dny děláme, tak nic moc extra, hlavně odpočíváme, hrajeme karty a jíme spoustu domácího indického jídla.
Dneska nám Sachin ukáže, jak se připravuje indický čaj. Dneska Sachinovi rodiče slaví 32 let výročí od svatby, tak jsme se trochu ohákli a děláme si takovou domácí oslavu. Hello! Hi! Hello! Happy anniversary, Mum, Dad. Docela se tady teď bavíme, protože maminka zveřejnila na WhatsAppu fotky z dneška a celý odpoledne volají všichni možný příbuzní a ptají se, kdo jsem. Tak to jen taková názorná ukázka, abyste viděli, že v Indii jsou hodně velké rodiny a všichni jsou strašně zvědaví a potřebují všechno vědět. A hlavně doteďka netušili, že Sachin si přivedl bílou holku. Tak je z toho trochu pozdvižení. Ale pro nás je nejdůležitější, že jeho rodiče jsou moderní a jsou s tím úplně v pohodě. Karanténa den 6. a konečně nám vysvětlo sluníčko. Sice pořád není přes ten smog moc vidět, ale je to mnohem lepší než ty předchozí dny. Tak jsme si aspoň vyšli na střechu našeho paneláku, ať máme nějakou změnu a trochu se provětráme. Plete všude. A ještě mě napadlo, že bych vám asi měla vysvětlit, proč jsem zrovna v Indii. Asi jsem tím měla začít hned na začátku videa, protože je mi jasný, že spousta z vás si asi ťuká na čelo, proč jsem měla zrovna do Indie uprostřed pandemie. Takže za prvý jeli jsme hlavně za Sachinovou rodinou, protože on už svoje rodiče neviděl asi 3 roky. I když teda samozřejmě já jsem se do Indie vždycky chtěla podívat, takže pokud to půjde, tak potom, co nám skončí karanténa, se pokusíme někam podívat. A za druhý, situace v Indii není tak hrozná, jak by se mohlo zdát podle počtu případů. Momentálně přírůstky v Indii jsou asi 200 případů na milion lidí a oproti tomu Česká republika má 1500 případů na milion lidí. A navíc je v Indii docela dobrá proočkovanost a pokud chcete někam jít, tak musíte ukázat, že máte očkování. Objevila jsem tady v Indii novou zeleninu, která se jmenuje šelgam a chutná jako naše česká kedlubna. A skoro i tak vypadá, akorát je taková menší. Máme za sebou 7 dní v domácí karanténě, takže na závěr se musíme ještě jednou otestovat. Tak nám držte palce. Dobrá zpráva, naše testy jsou negativní, takže jsme akorát nahráli výsledky zase na portál Airstuvida a můžeme oficiálně na svobodu. Čiž bych asi ukončila tohle video. Já vím, že jsem vám toho zatím z Indie moc neukázala, ale doufám, že i tak to video nebylo úplně nudný a třeba jste se něco dozvěděli. No a příště už půjdeme konečně ven. Tak čau!